jako cesta. Od začátku po ní kráčíme, nevíme, jak bude dlouho trvat a kam nás zavede. V každém momentu můžeme udělat rozhodnutí, změnit směr, prožít nové dobrodružství, proměnit sen v realitu. Záleží jen na nás. Začátek snowboardingu, jeden z těch hlavních lidí jako Váša, Dragoun a Zobák. Na snowboard jsem se dostal ze skateu a pro mě to začalo tak, že jsem začal jezdit s partičkou hradeckých skejťáků na hory. Sehnat tenkrát vybavení nebylo vůbec jednoduchý. Prkno, to jsem koupil Yeti od kámoše, boty v obuvi, narval jsem do nich vložky z přeskáčů a pro Vásko jsem vyrazil do jediného snowboardového krámu, který tenkrát fungoval, do Prahy na Kulaťák. Tam na mě vyskočil hrozně rozjetej týpek a pak jsem zjistil, že to byl Zobák. Na mě překvapila vlastně nakopla taková ta čistá radost, taky to odhodlání opravdu rozjet ten snowboarding. Bylo to o tom být co nejvíc na sněhu s partičkou, užít si ježdění a žádný velký ambice tam nebyly. Tipný bylo to, že tenkrát nikdo neřešil nějaký dopady, že jo? Šlo o to najít nějaký skok, něco z čeho se odrazíš, dostaneš se do vzduchu, něco protáhneš a nějak to tam prostě zarveš a dopadneš. Víceméně 90% všech pokusů byly krysy a těch 10%, co jsme tak odjížděli, bylo tak 1% snowboardový trik, který by se dal nazvat trikem. Ale prostě bylo to o té radosti, o tom pocitu a tenkrát nás tohle toho hrozně hnalo dopředu. První triky, to bylo vůbec umění za začátku samozřejmě na tom sjet dolů. Neměli jsme žádný snowboardový videa, takže jsme koukali na druhýho a zkoušeli, co nás napadlo. Ve většině rezortů nás nechtěli nechat jezdit, nebo to byl prostě oprus, různý hádky, strkání ve frontách, že děláme hluboký rejhy na sjezdovkách a takovýhle keci. No a prostě jsme vybočili ze stáda a to byl problém. Mlékaře, jak utlačí u nevinné snowboardisty a bourají jim krásný rádius, na kterém skákali. Ty vole, uj, vore. První závod to byl LTBK v Peci, malá rampa, sponzorovala to tequila a jogurty, což byla trošku hustší kombinace. Rozhodčí ty byly úplně na hadry ve finále a my jsme si všichni fandili, hecovali se. Nejlíp nadiktoval David, který lítal vysoko a všichni jsme chtěli jezdit tak jako on. Další sezóny se mezil český pohár. Rampa to bylo takový koryto vyhrabaný lopatou a skok plácená kupa sněhu, ale to jsme neřešili. Přestože jsme byli prostě rokeři a rebelové, kalili jsme, tak přes den už na tom kopci to začalo být jinak. Začali jsme se snažit závodit a zkoušet zajet nějaký výsledek. Nám vstupil rap, bol ako nepoznaný, sed na mnohé otázky, odpoveď. Hip-hop by pomohol nájsť sám seba, zistiť, koho sa mám báť, koho nebáť. Vol a je pre mňa školou, s ktorou sa dúfam nestratím a všetky prekážky prerazím. Som rád, že som našiel, čo som chcel nájsť, hľadal som to pre všetky. Paradoxne, v 90. letech u nás bylo více než 10 značek, ktorí vyrábili prkna a další firmy, co dělali hadry, takže
každý z nás postupně začal za někoho jezdit. Někdy v roce 1993 začal vycházet první český snowboardový časák Board. První čísla byly černobílý, ale nás to dokopalo do prvních shootingů. Prostě mít fotku v časáku, to byl úlet. No a když někdo přitáhl kameru na kopec a něco se natočilo, tak to byl úplnej svátek. Natáčení prvního videa, tam se objevil borec s betou na krku, který tam strávil asi 3 hodiny. Samozřejmě tomu předcházela velká organizace, někdo musel přesvědčit, přivíst, odvíst a udělalo se prostě pár obrázků. Na základě výsledků na českých závodech se vytvořila nějaká reprezentace, David Horvát, Marek Schneider, já a pár dalších. No a vyrazili jsme na první zahraniční akce, tam samozřejmě ten level byl úplně jiný a zjistili jsme, že je potřeba ještě hodně makat, aby jsme se vůbec někam dostali na snowboardu. Najednou z ničeho nic jsme byli na velkých závodech. Já jsem byl vlastně člověk, který první se dostal do kvalifikace, potom první člověk, který se dostal do semifinále, první člověk, který se dostal do finále. Jakoby. A Martin ten to potom předběh a dostal se do finále a vyhrál. Keď som bol malý, veril som každej somarine. Nikto mi nepovedal, že je stúž. Jak jsme se zlepšili, prostě jsme to drtili, tak samozřejmě s tím rostlo i to riziko a přišli zranění. David si při freeridingu fishglu skočil na skálu, zlomil si páteř, ale rozchodil to. No a rok potom vlastně Šnajcek na shootingu na Hintru, kde byl takový ohromný kicker, prostě nedal a rozsekal se do takové ledové stěny, zlomil si páteř a skončil na vozejku, což bylo prostě strašná zkušenost. I pro nás jsme to viděli, najednou jsme prostě začali přemýšlet o tom sportu úplně jinak. Najednou jsme viděli, že se prostě můžeš zranit, že se můžeš zabít a nějak do té doby nám to asi nedocházelo. No. Při žení ve Švýcarsku jsem si přetral vazy v rameni a celou zimu jsem vlastně musel vynechat. Jediný pozitivní na tom bylo to, že jsem vypadnul z toho kolotoče a mohl jsem si srovnat své věci, srovnat si to v hlavě, jak to chci dělat dál. A udělal jsem si portfolia, vyrazil jsem na ISPO a zkoušel jsem se dostat do světových týmů. Měl jsem štěstí, dostal jsem se do mezinárodního týmu Quicksilver a Lip Technologies a ty mě vlastně podporovali celou kariéru a díky tomu se mi otevřel snowboardový svět. Chernik's been more than a check guy on the team. He helps support us in so many ways. He's been so positive and he's contributed so much. He's got a great attitude and he does it for the heart, and that's sort of what we have always done it for the heart, never for the money. And then, so he's been fantastic. First time I met him was at Snowboarder Super Park, and I think he should be, you know, a motivation. Snowboarding and what we do, it's all about the relationships that you develop over the years, and having the opportunity to know Martin for quite some time and seeing what he's done with snowboarding, especially coming from, you know, Czech Republic, I think it's amazing what he's been able to accomplish in his life and his career. Martin Černík from the Czech Republic got the gas pedal all the way down and he throws us a nice nearly inverted backside five and he is stoked. And Martin blasts into first with a massive 243 points and says to all who oppose him, come and get some. On his first run, it's a 23.0, very low score after the first run here. Huge straight air though to start his run off. Lovely clean backside 540. Nice bail fish grab as well in that. Oh, frontside 720, straight into a switch 720, back-to-back 720s. Well, the judges scratching their chins there. 34.3 puts them in first place.
Dostal jsem pozvání na největší snowboardové závody, možnost cestovat po celém světě a hlavně jezdit prostě s profíkama a dostat se mezi ně. Nejlepší na tom bylo to, že jsem mohl konečně jezdit s těma nejlepšíma jezdcema. Pak člověk se vlastně učí daleko rychleji, protože chytne to tempo té světové špičky a prostě jde s nima. Tak s úspěchama přišly pozvánky na shootingy po celém světě. Fotili jsme, natáčeli jsme různé dokumenty. Postupně jsme do toho dávali prašan, když to šlo, takže to začalo nabírat ten správný směr. Doesn't matter the conditions ever, like it can be super shitty and it's always fun to ride with him. He's just making the best out of it every situation. Big mountain riding is like totally different feeling, which I love. Aljaška pro mě byl úplný vrchol ježdění. Strmý nejlepší hory, 5 lidí, žádný davy, helikoptéry. Každá jízda je neopakovatelný zážitek a každá jízda může být osudová. When Tommy come up with the idea that we could go there, that's like top of my career, like reached the dream that when I was kid, I was like looking the videos, see all the pros getting dropped by the heli up there. Když tam seš, tak seš v totální přítomnosti a soustředíš všechnu svoji energii jenom na ten jeden moment, který právě prožíváš, abys neudělal žádnou chybu. Backcountry, you need a shovel, probe and avalanche receiver. Pilots are quite amazing because they can just land everywhere, and even if there isn't any landing, you know, they just, you know, it's called a toe-in, and you know, they're just hovering, you know, on the beak where it just goes down 50 degrees on this side and 50 degrees on the other side. So basically you're staying on a ridge and what's going on, and well, it's really exciting. It is something you must do. Tommy Brunner said, let's go up, and I was like, all right, I think it's the right time, let's do it.
Vaška ti dá ty nejlepší pocity a nejlepší ježdění, ale taky umí brát. Bohužel tuhle zkušenost jsme zažili my. Při jednom shootingu jsme přišli o kámoše, o parťáka, o Tommyho Brunera. He was the man of Alaska. He's such a nice person, as a human being. He was just full of love, and coming down the mountain alone was like not a good thing. Like feels like I failed to my to what should I do, even if I couldn't do much more what we done. But it was like a defeat, like something is wrong. Like and since this day, it's just like it's changed. I keep on going boarding, like filming, shooting for a couple of years, but it was just not the same thing. It was not there anymore. Snowboardový trip kolem světa, bylo fajn se vrátit domů. Měl jsem před sebou ještě jeden cíl, který jsem si chtěl dát, a to byla olympiáda. Začal jsem trénovat, jezdit cviťák a prostě sbíral jsem body, to, co jsem nikdy dělat nechtěl, tak jsem si do toho šel a nakonec to vyšlo. Když jsem začal na snowbiči, tak mě nikdy nenapadlo, že bude na olympiádě, a najednou já jsem tam byl taky. Bylo to prostě úžasný. Co teď předvede? Ale Hradečák, který létá nad rampou. Stejně jako v té první jízdě. Na vysoké skoky na úvod a začalo 720. Martin Černík létá vysoko, ale chybuje, škoda. Vždycky, když jsem přijel domů, tak mi přišlo, že se ta scéna nikam neposunuje, že to je trošku zabržděný, a rozhodl jsem se, že udělám event podle svých představ. Myšlenka byla jednoduchá. Našim borcům dát světový snowboarding a zahraničním profíkům ukázat pořádný český mejdan. By Martin Chernik. Sherm Dog, cool guy, awesome guy, and he puts up this fantastic event that just brings so much people and so much enthusiasm for the sport, and it's really cool. Let's see you rock, Czech Republic, check it. Martine, vy jste téhle akce organizátor, pak závodník a pak taky spolukomentátor. Na jakou tu roli se nejvíc těšíte? Tak určitě na snowboarding, protože to je z toho to nejlepší.
Yeah, the course is fun and it's always so good atmosphere here and it's just fun to ride here. Super akce, zase jsme si to užili, bylo to dobře připravené, organizátoři se snažili, jsou tady veškerý média z celého okolí a prostě zase jednou fajn akce. Tak jsem jezdil sám do zahraničí za Čechy a se začali objevovat mladí progresivní jezdci a pro mě byla skvělá motivace někoho sebou vzít, někomu zkusit pomoct, předat mu ty zkušenosti. Vlastně objevil se Honza Nečas, potom Šárka Pančochová a pak samozřejmě další generace. Když jsme se poprvé vlastně na Zélandu, sedím v chilloutu jeden den, najednou projdem Martin. Jsem si říkal, tak je to on, není to on, no, nebudu dělat ze sebe vola, tak tam sedím dál, čučím. Já jsem si nějak rozbil hubu, takže jsem to tam nějak vydechával. No a on přišel sám Martin a čau, on je Honza. Tak jsme se potkali, seznámili, pokecali. Já jsem ještě byla takový malý zobák, takže jsem moc tyku neuměla. A bylo to super mít někoho třeba v rampě, kdo by mi pomáhal a říkal, co mám dělat. A měl nějaké zkušenosti ze závodu a tak různě, že jsem nemusela si procházet tím, co procházel víceméně on, tak mi pomohl, že jsem mohla tím projít já rychleji víceméně. Když těch lidí je pořád málo, tak je skvělý, že jsou a že do toho šlapou, protože ta konkurence je ohromná a samozřejmě dokud člověk hraje na tom domácím hřišti, tak je to takový jednoduchý, protože relativně rychle se dostane nahoru mezi tu špičku a je za borce, ale v tom světovém snowboardingu je to opravdu tvrdý chleba. Martin byl takový ten hybný prvek u mě, který mě vytáhnul do repre, do toho, abych objížděl velký závody. No teď je vlastně můj trenér, před pár lety jsme si dali i nějaký trip do státu. Vytáhl mě vlastně na největší akci, což je Super Park Session v Kalifornii a to prostě člověk musí zažít. To je taková akce takového formátu a vlastně díky jemu a s ním ještě, což bylo super, jsem se tam podíval. A nevím, doufám, že to ještě nějakou dobu bude fungovat. Baví mě učit nové triky a nové věci, které prostě ten snowboarding, že ten prostě nikdy není perfektní, že se tam pořád můžeš něco jako učit a dávat novýho. Začínajícím snowboardákům bych poradila, aby hlavně jezdili, nebáli se toho a prostě nezůstali jenom v Čechách, no, aby prostě to trošku vyhrotili. Víceméně musíš dávat double corky na všechny strany. Takže hlavně to hrozně drží.
2009 jsem dostal pozvání na World Heli Challenge, zúčastnit se velkého freeridového závodu, 3 dny helibordingu, freestyle, extreme a downhill. Byl to skvělý pocit vrátit se zpátky do helikoptéry. Chvilku jsem váhal, jestli do toho mám jít, ale nakonec to bylo fantastický. Skvělý sníh, skvělá atmosféra, skvělí lidi. Něco úplně jiného, než člověk zažije na freestyleových závodech. A můžu říct, že pro mě to byl jeden z nejlepších závodů, který jsem kdy odjel. Jsem považoval svou závodní kariéru za uzavřenou, tak se mi podařilo zajet dobře, skončil jsem 3. Ale prostě moje největší vítězství bylo o tom, že jsem se vrátil do té helikoptéry a znovu si dal pořádně strmý kopec. Vrátil jsem se domů a začal jsem řešit, jak se na tu Aljašku ještě někdy dostat, jak to zafinancovat a jak to celý dát dohromady. No a když jsem seděl s Tomášem Krausem a s Michaelem Novotným ve Vancouveru na olympiádě, tak jsme si řekli OK, olympiáda je super, ale Aljaška je víc. S Martinem jsme se znali celkem dlouho v té olympiádě, když potom Martin přišel s tím, že by bylo dobrý jet na Aljašku, tak já jsem si říkal, proč ne, jako kdy jindy bychom měli jet než po olympiádě. Nápad vlastně, že se pojede na Aljašku v takovéhle sestavě byl tak divný a tak krkolomný, že jsem si říkal, že to nemůže vyjít. A možná, že proto, že to bylo tak komplikovaný, tak to nakonec vyšlo. To bylo něco nového. Jsou to špičkoví jezdci, ale Aljaška je prostě úplně jiný terén, strmější kopce a byla to pro ně velká výzva a pro mě zase to byla velká výzva v tom, že se mi ta role otočila, najednou jsem tam byl s někým novým a předával jsem mu zkušenosti. Bylo to prostě velká zodpovědnost. Celý ty hory jsou tak monumentální, že každý ten sjezd je opravdu trošku po srdci. Jsem rád, že se to takhle povedlo, ale nebylo to vždycky tak jednoduché, jak to vypadá na těch obrazcích. Ty první sjezdy byly šílený, no. Já jsem vlastně nereagoval na tu radu toho guida, co tam byl s náma, že by ta první zatáčka neměla být tak ostrá. Hned jsem si strhnul takovou malinkou lavinku, ta mě vlastně proprala a z bolestí kolena jsem odešel z prvního nebo z druhého sjezdu, tak jsem z toho neměl moc dobrý pocit a říkal jsem si, jak přežiju těch dalších 14 nebo 15 dní.
Ze skateu jsem se dostal na snowbeach a snowbeach mě zase přivedl k surfingu. Je dobrý strávit čas na horách, ale taky je dobrý bejt dole, odpočnout si, surfovat a načerpat novou energii. Oceán to je prostě další element, další výzva. Sjet si vlnu v oceánu, to je fantastický pocit. A je skvělý, když člověk může tyhle pocity sdílet s kámošema. Dal jsem si úžasných 20 let na prkně, poználku světa a hlavně sám sebe. Pokud máš nějaký sen, tak za ním neváhej vyrazit. Vidíme se na vlnách nebo v Prašanu. If you will be